Já jsem Nikola Rezlerová a jsem z klubu JKL Desna. Tak jsem se hodně těšila a skáču 5 let. Od 7 let mi bylo. Hodně jsem trénovala, skoro každý den jsme tady měli tréninky a trénovala jsem ze 4. okna, abych to daleko skočila. Já jsem Tereza Tomešová a jsem z JKL Desna. Těšila jsem se hodně, ale právě ten běh mi moc nešel teda. Bylo to takový těžký, ale teď to je dobrý tyhle skoky, co mi líbí. Skáču teď to v říjnu, bylo 6 let. Tak tradice je tady velká, skáče se tady téměř 50-60 let. A v té poslední době, v té dekádě 10 let, se zde dvakrát dokázalo zrekonstruovat tento areál, jinak už se tady neskákalo. Momentální základna je 20 až 25 dětí máme, což je docela slušný a uvidíme, jak to bude do budoucna. No. Snad ty děti nový, teďka jsme dělali nábor, dalších 6 nových dětí se podařilo získat, takže uvidíme a snad to na to budeme navazovat a bude to dobrý. Nechci se nějak vychvalovat, ale v Desní zde máme jeden z nejmodernějších areálů v republice, díky městu Desná. Jinak, jak jsem říkal, už asi by se zde neskákalo, ale celkově v České republice je to hodně zastaralý, je to škoda. A klíčový do budoucna bude samozřejmě zrekonstruování můstků v Harachově pro ty dorostenecké kategorie a juniorské, aby vlastně, když vychováme ty děti, aby měli na co navazovat a kde trénovat, aby nemuseli jezdit do zahraničí, což stojí hodně peněz. To už to největší pro ty děti, co tady může být, a my jsme hlavně rádi, že konečně ty peníze a ta snaha, ta energie všech těch lidí, kteří kolem rekonstrukce můstků pracovali, takže se teďka projevuje a jsme rádi, že se tady závodí v Desný, vidíme tady hodně lidí a nadšení a věřím, že to pomůže hlavně těm našim skokům a že ty skoky zase budou mít tu úroveň v republice, kterou mívali vždycky a ta tradice se zase vrátí a že to bude jako úplně perfektní a že ty děti u toho zůstanou. Tak rekonstrukce probíhala v loňském roce 2020 od dubna do října. 2 miliony korun poskytlo město Desná, což bylo super, a 1,2 milionu korun se podílel Liberecký kraj. Hlavně to bylo z důvodu bezpečnosti, protože to boční bednění bylo 12 let starý a už to nebylo bezpečné a ty děti teďka mají nahoře i širší to nastupiště a je to prostě bezpečnější a ty dopadové plochy jsou zpevněné. Dnešního závodu, což je mistrovství republiky ve skoku na lyžích tady v Desné, včera jsme měli mistrovství republiky v severské kombinaci, což je kombinace skoku a běhu a účastní se ho vlastně žáci od kategorií 9-10 let až po dorostence. To znamená až po věkovou kategorii 15-16 let. Tak já jsem rád, že vlastně po 2 letech i kvůli covidové situaci a hlavně i kvůli tomu, že se tady udála rekonstrukce, která vlastně má za výsledek to, že tady jsou nádherné místky. Vlastně jedná se o nejmodernější areál pro žákovské kategorie u nás v republice a jsem za organizační celý výbor tady rád, to, že vlastně můžeme pro ty žáčky naše a pro dorostence uspořádat takové nádherné závody. Když jsem sem před 15 rokama nastupoval, tak jsem říkal, že jednou bych se chtěl dožít toho, že Tomáš Godru byl poslední olympionik odsaď z Desny, kdy tady vyrostl v roce 1994 v Albertville a říkal jsem si, že dřív odsaď neodjedu, pokud nebude zde další, ale to stojí padá hodně nadějně, že Karolina Jindráčková a Veronika Jenčová, který dneska budou předávat ceny na vyhlášení, tak mají to rozjetý slušně, že na tu olympiádu letošní zimě, že se dostanou. Přeju jim to a uvidíme, snad to dopadne všechno. Tak pojď nám říct, jak jsi to dneska užila, jak jsi sem těšila na závod. Hodně jsem se těšila, protože věděla jsem, že by jsem spadla, ale je to pro mě je to pro zábavu. No, skáču 3 roky. Já jsem se připravovala dobře a užila jsem si to, protože jsem dneska skočila svůj druhý rekord, 20. A bylo to dobré, že jsem mohla skočit dost daleko a bylo to tady super. Trénovala jsem hodně a jsem taky zeský klub Kozlovice. Hodně jsem si ho užila. Skočila jsem 19 a 18 a 18,5 metru.
A je to tvůj nejlepší výkon? Ne. Jaký jsi měla nejlepší výkon? V Lomnici na K27 jsem skočila 20 metrů. Tak je tady více než stovka dětí z celé České republiky, přibližně 8 až 10 oddílů z Čech i Moravy. Jedná se o mistrovství České republiky, včera proběhlo mistrovství České republiky v severské kombinaci a republikový klasifikační závod ve skoku na lyžích a dnes to je pouze mistrovství České republiky ve skoku na lyžích žatstva a dorostu. Po dvou letech. Předtím se tady konalo taky jakoby mistrovství České republiky, ale bylo to skládáno ze 4 závodů. Od letošního roku je to pouze jednotlivý závod a dneska pouze, kdo vyhraje, tak je mistr České republiky.